Takže čaute lidi, dneska to je druhé video, já vím, ale uděláme si menší opening. Mám tady připravený 2 megaboxy, tak a jeden freebo. Bravo box, skvělý. Tak dám si to třeba na boula. Takže 1 megabox. Schválně, co tam bude, je tam 5. To vůbec nevadí, protože tady máme ještě 1 megabox, ze kterého mi určitě nepadne nic. Ano, další 5. Super. Takže ne. Jo. Takže čaute.